Přátelé, tak já vás zdravím. Dobrý den. Hele, zase jsem si udělal radost, nebo spíš jsem trošku blbnul, jo. Něco mi přišlo. Budeme rozbalovat spolu, budete u toho, hele, rozbalovačka, ale je to to, jestli jste někdo viděl to mý minulý video o té 803 číze, tak tohle je to, co bych ještě chtěl. A nejsem z toho úplně dvakrát nadšený, hned vám to řeknu ze dvou důvodů. Jednak je ten stav, jakoby, ale mám to, jo. A jednak, to se nejde překvapit, proč? To si řekneme ve videu. Ale uvidíme, snad tam bude to, co tam být mělo, je to z Aukra, necháme se překvapit. Tak hele, jdeme rozbalovat. A já jsem línej, jo, sít prostativ. Když já to rozbalím takhle venku, na trávě, na prasáka, jo, jak se říká. Jestli se mi to teda povede jednou rukou. Doufám, že jo, ale zase chci, aby tam bylo jako reálně vidět, jo. To, co tam je nebo není. Ale. Tak co? No tak. No jo. No tak polez ven. Já jsem si měl pro ten stativ, co? A už se tomu chce. Tak, hele. První dobrou. Jo. Jo. Chce zvědavý, jaký to bude model. Hele, ten, kdo na mě koukáte, tak určitě víte, jaký to bude model. A určitě vám dojde, čemu je tohleto vybrání. A to dělám napínavý, co, přátelé. A mám rád to dělat napínavý. Jej, tady je zase lepenka. Musel jsem si to položit. Jo. Dobrý. Tak, vidíte ten model? Já to zavostřím. Já nevím, jestli to tam je vidět, jo. Hele, přátelé. ČZ 236. 236 měli pojistku. A jsem z toho nadšený. Z 90%. Já vám hned řeknu proč. Jo. A tak samozřejmě to táhlo. To je to, o čem jsme se bavili. Tak tady. Jo, že vlastně kousek ucvaklej. Bohužel. Takhle. Teď to tam bude vidět. Jo. Já dám pryč tu reklamu na Mountfielda. Doufám, že se to povede nějak šetrně opravit. Uvidíme, to se ještě budu muset s někým poradit. Samozřejmě navařit tam něco, to není problém, ale já chci, aby ta oprava byla prostě šetrná, aby to bylo dobový, jestli se sežene nový táhlo, nebo nevím, to ještě musím prostě nějakým způsobem zjistit, jo. O tom jsem věděl, ale to beru jako detail. Není to vyrezlý, je to zachovalý, mířidla, jo, fajn, prostě. Ale proč toho mám radost? Z 90% je to, že je to ČZ. ČZ 236, znak ČZ. Hrozně jsem jí chtěl, ale mrkněte, Česká zbrojovka akciová společnost v Praze. Tyhle ty 236ky, tak oni se vyráběly jak ve Strakonicích, tak v Praze. A můj takový sen, nebo chtíč, nebo jak to nazvat, bylo mít strakonický model. A strakonický model se liší hlavně tím, že to táhlo má tady prořízlý, jo, je vlastně jakoby dutý. Takže je to ČZ-a, mám z toho velkou radost, že to je ČZ-a, ale zase na stranu druhou je to prostě ČZ-a vyrobená akciová společnost v Praze. Hele, mám tady vedle sebe dvě ty česeťácký kočky. Fakt jediný co, tak opravdu ten nápis, no. Česká zbrojovka akciová společnost v Praze. To mě na tom malinko, tak jako nejsem z toho úplně tak happy, jak bych asi měl být. No a tady mám porovnání tuhletu kočku, tu 803. A já když je takhle vemu v obě do ruky, tak ona ta 803 je o něco těžší. A když ji dám takhle přesně vlastně vedle sebe, tak ta 236
je o kousek delší, ale designově na té 803, tak mně se hrozně líbí tyhle ty mířidla, jo, brok, diabolka, prostě štelovací, na zoubky, na zářezy, což je super a to fakt hodnotím kladně na téhle tý vzduchovce. A na téhle tý zase samozřejmě ta signovaná pojistka, jo, to jako je hezký, mířidla taky stavitelný. Ale samozřejmě není tam stupnice, je to šroubkem, jako třeba na Slávce. Hele, já bych mohl porovnat, já vemu na zahradu pár diabolek a na chuť to zmáčknem a porovnáme prostě nějaký hlučnost a tak. A tak vlastně koukám, ona ta 236 nemá nikde poutka jako řemínek. Takže dvě čízy jsou doma. Dvě čízy, co budou vystavený u motorek, no. Přátelé, jedna věc, co mě překvapila. Takže já u této 236, já jsem byl druhý přihazující. Tam tolik lidí jakoby nepřihazovalo, jo. A já to schválně porovnám. A z každý dáme jednu na chuť, jen tak do trávy. Ty SBčka, ty jsou fakt přesný, jo. No, to je takový, já si myslím, že ona už má slabší pružinu, jo. Takový klasický, duchovkový, pohodička. Hele, já to natáhnu opatrně, kvůli tomu táhlu, jo. To se opravdu musí, nebo nevím, jestli, jo, ne, pojistka. Nevím, jestli to budu řešit, nebo nebudu, říkám, bude vystavená na stěně, jo. Pro mě je to opravdu jenom sbírková záležitost. Tak. Oh, slyšeli jste to? Ještě jednou. Hele, to je úplně jiný zvuk. Takový mě to přišlo. Já nevím, jestli ta kamera to dokáže jakoby přenést ten zvuk, tak jak jsem ho slyšel já. Ale bylo to takový fortelný, jo. Hele, pojistka. Pojistka funguje. I to zmáčknutí bylo takový jiný, docela, ta 236 je fajn, jo, jako, mně se líbí designově, jediný co říkám, je to pro mě sbírková záležitost, nejsou to strakonice, je to prostě zbrojovka v Praze. Ale přátelé, hele, dva kousky vystavený u motorek budou, čízy, takže ještě mi chybějí vlastně ty dvě, respektive tři, chci 801, osmistovku, no a kdyby se povedlo ta 236, kdyby byla prostě v tom, no, a v té zbrojovce, strakonice, tak by to bylo skvělý, ale já jsem vám chtěl pochlubit, jo, jsem se vám chtěl pochlubit, prostě, hele, já si myslím, že to k těm motorkám patří a to je tak stejný rok, to tam bude vystavený a tak, jinak přátelé, psali jste si o tom videu s tím, mě to svítí do očí sluníčko, jo, psali jste si o to video s tím malotraktůrkem nebo s tou půdní frézou s tím motorem Simpson. Bude video, když se to stihne, tak video bude zítra a uvidíme se spolu na streamu u Pokecu u motore klasika v neděli od 8. OK? Mějte se hezky, hele, co tomu říkáte? Dobrý, ne? Další číza doma. Mějte se hezky, uvidíme se příště. Díky, přátelé, ahoj.